prosím vás, kde to jsou? V kavárnice nebo v čitárnice? No tak od vás to tedy sedí. Já si tu právě čtu jednu z těch vašich krásných knížeček. Vážení a milí, vítám vás v naší kavárničce. Mimo tří významných osobností, hereckých osobností, se kterými si dnes budeme povídat, máme tu hosta poněkud zvláštní profese. Je to odborný pracovník Československého filmového ústavu v Praze, filmový historik, doktor Pavel Tausik. Mimochodem rodák z Moravy a autor téhle a také tady té a prostě všech tady těch krásných knížeček. Co vám tato vaše profese přináší? No tak především obrovskou radost, takovou radost z poznávání, vlastně je to takové velké dobrodružství, když člověk nachází v těch archivech mnohdy velice překvapující dokumenty, neznámé, když je to překvapující právě proto, že o takových notoricky známých, třeba hercích nebo komicích, si myslíme, že už víme všechno, ale také velkou legraci, protože mnohdy to, co se mi tam podaří najít nebo znovu objevit, že už se na to časem zapomnělo, tak bývá velice komické. Například už dneska se neví, že student gymnazista Jan Werich působil určitou dobu jako šéfredaktor takového odborného filmového časopisu, který se jmenoval Český filmový svět. A to jenom z toho důvodu, jak později prozradil, protože ačkoliv byl tedy šéfredaktor, tak ještě nebyl plnoletý a potřeboval novinářskou legitimaci, aby mohl chodit na filmy a dokonce i na filmy mládeži nepřístupné, kam by ho jinak jako studenta nepustili. A Werich v tom období právě napsal několik takových recenzí o těch filmech, které viděl, o těch hloupých, psal ty recenze v podobě vlastně takových povídek, převyprávěl obsahy těchto stupidních filmů, čímž ta stupidnost v tom Werichově přetlumočení literárním ještě více vynikla. A nebo tady jsem vám přinesl ukázat, je to xeroxová kopie vysvědčení Vlasty Buriana z 5. obecné třídy. Můžete si všimnout, že vždycky z kreslení a ze zpěvu měl jedničku. Ano. A tady to vysvědčení je zajímavé z toho důvodu, jak na něm můžeme číst, že vlastně Vlasta Burian se jmenoval Josef Burian a teprve z toho druhého jména, co mu dal tatínek Vlastimil, si později už jako kabaretní umělec a známý kabaretní komik udělal takový ten pseudonym familiárně znějící v podobě jména Vlasta. Vlasta Burian. Ale řadu takových zajímavých zjištění můžeme vypátrat tak, že se díváme na ty filmy. Nejlépe je třeba vzít si ty všechny filmy Vlasty Buriana a tak, jak byly natočeny v tom sledu časovém, si je promítnout a zjistíme, že ačkoliv Vlasta Burian nikdy nevytvořil takový stabilní typ, konstantní v té podobě, masce, jako byl například Tulák Charlie, Charlesa Chaplina, tak přesto ty jeho postavy jsou si i v Mějškově velice podobné, jak jdou z filmu do filmu. Vždycky ta postava vyniká takovým elegantním zevnějškem, na to Vlasta Burian velice dbal, aby tu pěšinku měl velice jako podle pravítka načesanou. Všechny ty jeho postavy mají knír, všechny jsou tak jako seriózně, solidně oblečeny, i když potom tropí různé výtržnosti a klukoviny. A vlastně Vlasta Burian také těmihle postavami zdůrazňoval to, čím skutečně disponoval v obdivuhodné míře, takovou velice dobře fyzickou a zdatnou atletickou postavou. Takže také je těžko určit v tom rozmezí 1930-42, kdy natočil několik desítek zvukových filmů, kolik vlastně ty postavy mají roku. Jsou to tak muži věčně středních let. Zajímavé také z toho sociálního hlediska je, že nikdy, zřejmě i z toho důvodu, aby taková ta zdatnost, atletičnost vynikla, Vlasta Burian nemá manželku až na jedinou výjimku z toho počátečního období zvukových filmů, to je film Anton Špelec, Ostrostřelec. Později, když už tedy rodinu má, to znamená odrostlé děti v těch filmech, které točil za války, tak už zase nemá manželku, protože je vdovec. No. A nebo, když jsme hovořili o Janu Werichovi, tady můžeme vidět na fotografii, ve filmu U nás v Kocourkově, ano, hraje toho trestance, který pak se stane starostou města Kocourkova. Mm-hmm. A jak je na obrázku vidět, tak ten trestanec má číslo 13. Ano. A dokonce byl uvězněn v cele, která má číslo 13. Nebo v dalším filmu Werichově Pudra benzín, tam hraje dopravního strážníka a ty tehdy nosili taková čísla v takovém oválu, ano, a má číslo 13. Takže vidíte, že ve všech případech ta nešťastná 13 neplatí. Tady pro nás, pro vděčné diváky Werichových filmů je velice šťastná. A kdybychom vám teď chtěli udělat v naší kavárničce radost a nabídnout vám
filmovou ukázku s některým z těchto dvou komiků. Kterému byste dal přednost? No tak to je skutečně těžké vybrání, protože oba vytvořili filmy, které jsou pořád veselé a vtipné. No, vzhledem k tomu, že bohužel Jan Werich těch filmů vytvořil méně, takže ty jsou notoričtěji známější, tak já bych vás poprosil, jestli tedy můžu poprosit o ukázku z některého méně známějších filmů Vlasty Buriana. No prosím, jak si přejete, ale já vás upozorňuji na to, že budete překvapen. Jednoho Vlastu Buriana, prosím. No tak co tomu říkáte, Tajle? Co? Já vím, já myslím jako... Vy, Žile. Jako, kdybyste... Parlez vous français? Selbstverständlich. I'm France wine. Oh yes. Так, you speak English? English. Oh, plaster. English plaster? Plaster. Moment. Я бы тоже хотел сделать то, как там видите. Видишь? Про себе. Понимаете по-русски? А по-русски, пожалуйста, ну, говорите, чего хотите, говорите, пожалуйста, а то что вы знаете, что вы хотите, ну, говорите, пожалуйста, ну, с удовольствием, а, ну, говорите, ну, вас к черту. Я весь день с отце. Dohodli. A čeho pan odrazu? No jak pan začal blbnout, to je no, my to měli plnou hubu. Zkrátka, já bych ty křesla chtěl dát do komise. Komis? No, proše barno. Tak co? Spokojen? Velice, moc krát vám děkuji. Prosím. To byla ukázka z filmu 12 křesel, který v roce 1933 natočil Martin Fritsch podle knížky, světově proslulé knížky stejného jména, autoru Ilfa Petrova. A tím partnerem Buriana byl polský komik, v Polsku stejně tak oblíbený jako Burian u nás, Adolf Dimša. Ano. Ale pane Vrchní, na druhé straně vám musím říct, že jste mě zklamal. Jak to? Protože jste sliboval na začátku, že tady bude kavárnička plná hostů a jsme tady sami. Aha, no tak to je pro mě maličkost. Prosím. Dobrý večer, vítám vás. Dobrý večer, Ondřej. Vítám mezi námi členku městských divadel pražských, herečku Stelu Májovou. Vítám mezi námi také spisovatele Ondřeje Neffa. A vítám také vzácného hosta až z Bratislavy. Je mezi námi František Di Barbora, zasloužilý umělec. Příjemně se u nás bavte. Na filmovém plátně se objevila jako dívenka snad ještě školou povinná. Už v roce 1939 prošla divadlem Oldřicha Nového, po válce pak divadlem Na Fidlovačce, až v roce 1958 zakotvila u Jana Wericha v divadle ABC.
Prosím, Stella Májová. Dovolíte, abych vám k té kávě nabídl malý zákusek v podobě filmové ukázky? No, děkuju, výborně. Prosím, světlo. Naši druhorozenou zpěvanku tu nám brána přinesla z nějaké začarované země, kde smích je pánem, kam starost nesmí a kde hudou od rána do šera. Ale nevím, jak by obstála zpěvanka co královna v našem střízlivém světě. Snad by našim obyčejným lidem připadala taková příliš taková zvuková. Já si myslím, že k filmu Byl jednou jeden král není třeba vůbec nic dodávat, protože ten film všichni velice důvěrně známe. Snad jenom to, že jste hrála princeznu zpěvanku a že jste pořád a pořád zpívala. Já bych měl jenom jednu takovou malou všetečnou otázku. Ano. Tu roli jste si celou odspívala sama? No samozřejmě, pane Vrchní. Já jsem totiž se tehdy učila u slavného zpěváka Tino Patieri. To jsem měla takovou éru, kdy jsem dělala koncerty, třeba ve Smetanově síni, zpívala jsem Rossiniho, Mozarta. No to já o vás vím, že jste zpívala, ale já vím ještě něco jiného. Vy jste dokonce velice pěkně tančila, dokonce jste i stepovala. Ano, já jsem úplně od útlého dětství tancovala, zpívala, hrála s ochotníkama. K tomu mě měla moje mamička, která sice sama nebyla herečka, ale hrozně milovala kumšt. Ale vrátíme se ještě k té zpěvánce. Ano. Jistě jste si všiml, že tam hrajou na harfu. Ano. A filmaři chtěla, abych jen tak prostě brnkala. A to já nemám moc ráda, protože často se stává ve filmu nebo v televizi, že někdo hraje na klavír, že a teď se tady má ruce prostě nahoře a tady se ozývají basy, což je takový nepěkný. Takže já jsem si nechala vyložit techniku hry na harfu, což je velice složité. No a pak jsem to samozřejmě nehrála živě, ale aspoň trošku to vypadalo pravděpodobně. A to se mně stal takový případ po letech v komorním divadle, kde jsme hráli hru Začalo to v ráji. A celou tou hrou probíhala hudba velice těžká, bravurní, kterou složil Jiří Malásek a brilantně to s Bažantem nahráli na playback. Já jsem to měla hrát s Pepíčkem Zimou na dva klavíry. No a režisér říkal, no tak otočím klavíry zády k obecenstvu, aby nebylo vidět na prsty. No a to se nám moc nezamlouvalo, tak jsme si řekli, že to nadřeme a že prostě to budeme hrát na dva hluché klavíry. No, pro Pepíčka Zimu to nebyl takový problém, protože on je vynikající klavírista, no já horší nebo téměř mizerný. No ale tak jsme se to naučili, že obecenstvo skutečně věřilo, že to hrajeme my. Ale dokonce po premiéře přišel Jiří Malásek do šatny, měl takový divný výraz a říkal, no, kdybych nevěděl, že jsme to nahráli my dva, tak jsem myslel, že jste to opravdu hráli vy. Vy jste hrála po boku tak slavných komiků, jako byl Oldřich Nový, Jan Werich ve filmu s Vlastou Buriánem. No, nejen po boku těchto vynikajících komiků, ale po boku jiných velkých umělců a hereckých osobností.
Já jsem měla totiž to štěstí, že jsem ve 14 letech, jak jste předtím pravil, dostala hned jednu z hlavních rolí ve filmu Příklady táhnou. A tam jsem se setkala s Jiřím Steinmarem, s Natašou Golovou a hlavně s paní Růženkou Naskovou, která byla nejen veliká umělkyně, ale úžasně takový laskavý a něžný člověk. A ta mě tehdy vzala pod svoje ochranná křídla a prostě mě tak zaváděla do těch tajů filmu a divadla. A já mám na ní takovou krásnou, něžnou vzpomínku. My jsme ty Příklady táhnou exteriéry točili u zámečku Panenské Břežany. A měli jsme scénu, jak jedeme v kočáře, taženém dvěma lipicany. Paní Nasková měla paraplíčko, taková ta něžná. Já jsem byla takový to dítko neposedný. A měli jsme vyjet z brány a byla stopka. No a když se ozvalo stop, tak paní Nasková říkala, nechceš se trochu projet? Já jsem říkala, no strašně moc. Tak zaťukala tím paraplíčkem na záda tomu kočím a říká, jeďte dál. Asi půl hodiny jsme se projížděli po té krásné krajině. No tam zatím štáb šílel, protože se mělo točit dál. A když jsme se vraceli, tak paní Nasková říkala, my jsme se trošku projeli a byla to krása. A Stelince se to moc líbilo. No vidíte, a protože v naší kavárničce je všechno možné, ano? Tak my vám teď nabídneme malou filmovou ukázku právě z tohoto filmu. No to je výborné. Světlo, prosím. Kolik je jí? Dva pejskové a čubička. Ukaž, já si jedno pochovám. Ale dej pozor, ať ti neupadne. To je krása. A jak se vlastně narodili? Ty, ty hloupá. Zorka je měla v bříšku, já to vím. Tak je to přece pravda. A co je pravda? Tomu ty cvrčku nerozumíš. Jarmilo, Jarmilo, běž honem do svého pokoje, babička tě hledá. Emane, drž mi palec. Byla. U kozlu. Dívala jsem se na štěňátka. Představ si, babičko, tolik je jich. A už jim nějak se narodili. Jak? O. Se narodili? No, Zorka je měla bříšku. Kdo ti to řekl? Eman, on to ví. Stejně něžná a laskavá osobnost, jako byla paní Nasková, byl František Smolík, s kterým jsem hrála hned ve svém druhém filmu Studujeme za školou. Když dovolíte, já bych se teď vrátil zpátky k Oldřichu Novému. Já znám totiž jednu písničku z repertoárové hry Nového divadla. Na textu se podílel sám Oldřich Nový. A když dovolíte, já bych ji společně s kolegyní Janou Janěkovou zaspíval a věnoval jí jen a jen vám. Děkuji vám. Cesta podle řeky při měsíci krásná je, že nelze slovy říci. Hladiny zrádných tůní, vzduch je celý prosycený čarovnou vůní. V proudech teče voda přes oblásky, leskne se jak příslib věčné lásky.
a každé marné snění. Ve skutečnost se změní. Tam, kde šum od řeky s šepotem se mísí, srdce se srdcem tak snadno rozumí si, každé srdce rychleji tam bije, každé slovo tam je poezie. Noc je okamžik tak hrozně krátký, před rozedněním pak cesta zpátky. Nikdo se neubrání, po celý den odat se jen vzpomínání. Ondřeji, já se tě nechci vyptávat na tvého tatínka, národního umělce Vladimíra Neffa, ani tě nechci představovat jako průvodce vzdělávacích pořadů právě natáčených tady v Ostravě. Já se tě chci vyptávat na tvoji maminku. Málo kdo totiž ví, že tvoje maminka byla herečka, dokonce píšící herečka, a že se jmenovala... Jmenovala se za Svobodna Horáková, ale jako herečka vystupovala pod jménem Vlasta Petrovičová. Ona maminka věnovala divadlu značnou část svého života, dokonce dalo by se říct i dětství. Tady mám třeba fotku. To je zhruba věk, kdy odešla k divadlu. To bylo ve 13 letech. Ona byla sirotek a vyrůstala na venkově v poměrně chudých poměrech a ona odešla k takovému kočovnému divadlu a prožívala v těch 20. letech takový krušný život kočovného divadelníka. No a ty ses zmiňoval o tom, že byla píšící herečkou, to skutečně začala za války psát. Já bych ještě doplnil, že byla členkou Osvobozeného divadla, no, potom také divadla Vlasti Buriana a napsala řadu těch her. Ano, napsala jich několik, začala psát za války. Byly to takové lehké konverzační hry, které, jak tvrdila, se hrály všude a vydělala na tom tehdy spoustu peněz, ovšem takových těch málo hodnotných protektorátních peněz. Jmenovalo se to Růžové dopisy, Střídavě oblačno, Děravá škorně a potom později po válce napsala ještě jednu hru, která se jmenovala Slamník. Podle té hry Střídavě oblačno byl po válce natočen film Veselohra. Ano, ano. Nezlob Kristýno. Nezlob Kristýno. No to ovšem nebylo maminčino první setkání s filmem. Dnes je to už taková kuriozita. Já tady mám jeden obrázek, kde ona vystupuje jako filmová herečka. Hrála hlavní roli v němém filmu, který se jmenoval Vyznavači slunce. A natáčení toho filmu, němého filmu, je zajímavé z dnešního hlediska, mimo jiné i tím, že tehdy se nesvítilo, jako tady máme spoustu světel, tehdy se to točilo za denního světla na střeše plochého domu ve Vodičkově ulici v Praze. No a maminka vždycky na ten film vzpomínala jako na nějakou úděsnou záležitost a byla celkem vděčná zubu času, že ten film rozhlodal a zničil. My tady máme fotografie nějaké. Tady máme fotografie, například možná. Toto je z té doby, kdy maminka byla v Osvobozeném divadle, že toto je Werich a toto je Jaroslav Ježek. Ale tyhle jsou zajímavé. Poněvadž... No, to už jsem já, že to už je malý v té... Malý Ondřej s maminkou. Ano, to jsem, tady jsem tedy s otcem a tady jsme všichni. Víš, já jsem si vždycky říkal, že mezi otcem a mámou byl veliký rozdíl, pokud jde o povahu. Otec byl spíš takový uzavřený, přemýšlivý typ a maminka to byla taková, řekli bychom, dáma velkého světa, což je zajímavé, protože ona se narodila v malé vesnici Dluhonice u Přerova vlastně na statku. A ovšem ona měla velkolepou školu. Ona totiž ve svém prvním manželství, tedy byla provdána za divadelního agenta, tehdy se říkalo impresária,
který produkoval v Praze velké tehdy světové hvězdy, jako byl třeba Maurice Chevalier, to byl jeden z jeho takových velkých zákazníků, a ten slavný zpěvák Fjodor Šaljapin. No a od nich dostávala velkou školu taky takového toho chování. To příkladu vyprávěla, jak jednou šla s Šaljapinovou ženou po příkopech a Šaljapin s jejím mužem šli za nimi a najednou obě dvě ty ženy dostaly ohromnou takovou ránu do zad. Jo, tak jako, co se děje? No a Šaljapin brunátný hněvem, to byl obr, řekl, choďte rovně, musíte chodit jako dámy. Jo? Takže chodila rovně od té doby, tady je taky, to mám takhle zdokumentováno, co jsem jednou náhodou vyfotografoval, jak dáma podává ruku. Jo? Jak pokořovala muže. No a tuhle tu fotografii na tu byla velmi, velmi pyšná, tady je zachycena s Majakovským, když mu dělala tlumočnici. Ale tahle fotografie, tady mají všichni masky, tak... Ano, to je taky jedna z takových velice zajímavých fotografií. To je, zachycuje Silvestr roku 1941. A to je Vančura a to je Ivan Olbracht. Což byli vlastně takový tatínkovi učitelé, rádci a takový přátelé, jaksi v literárních začátcích. A tatínek vždycky trošku záviděl mamince, že s Olbrachtem se znala vlastně dřív než on. Jedna z her Osvobozeného divadla, ve které právě maminka hrála, měla název Smoking Revue. A v té Smoking Revue zazněla také jedna písnička pěkná, kterou dneska už asi nikdo nezná. A my bychom ti s Jaroslavem Vikrentem rádi tuhle písničku na památku, jak si maminky teď věnovali jako dárek. Souhlasíš? No, bohleď by ne. Jak si kdo ustele, tak si lehne. Někdo vstává z kuřaty, někdo v poledne, zajisté, že by bylo nejlépe, vůbec kdyby každý dělal bez pochyby, co se mu líbí. Máte-li žízeň, napijte se. Hledáte přízeň, obraťte se. Na koho? To záleží na vás. Bolí vás nohy? Kupte si vůz. Jíte rád šunku? Vemte si kus. To záleží na vás. Hrál byste polo? No prosím. Snad diabolo. Jak račte? Máte skafandr? No a proč ne? No a konec konců, proč ne? Chcete-li plakat? Nebo se smát? Chcete být vzhůru? Či chcete spát? To záleží na vás. Chcete-li rakev, máte jí mít? Je třeba klubka, kupte si nit. To záleží na vás. Kdo chce fík v rumu, poslušte si. Jíte rád gumu? Ne, mace si. To záleží na vás. Slečna chce knedlík? O, prosím. Nosíte kšandy? Já tedy nenosím. Helejte, ztratil jste knoflík. Jo, jaká škoda. Máte-li doma kebuli namalovanou na tabuli? To záleží na vás. Máte velký nos? Tím lépe. Chodíte rád bos? Tím lépe. A sbíráte známky? To nevadí. No to tady nevadí, ale že vy stojíte na noze, to vadí. Chcete se střelit? Nechcete žít? Šepty, šepty. Můžete jít.
to záleží na vás. A teď mi dovolte, vážení a milí, abych u nás ještě jednou co nejsrdečněji přivítal vzácného hosta, tentokrát poprvé ze Slovenska, člena Slovenského národního divadla v Bratislavě, zasloužilého umělce Františka Di Barboru. Dovolíte, abychom si vás ze všeho nejdřív připomněli v jedné slavné české filmové veselohře? Nech se vám páči, myslíte Dovolenku s andělem? Ano, přesně tak. Světlo, prosím. Já si vzpomeňte, jak jsme sem před 14 dní přijeli. Neznali jsme jeden druhého a dnes se loučíme jako nejlepší přátelé. Zítra se zase vracíme domů. Rozjedeme se do všech koutů naší milované vlasti. A víte, co by bylo dobře? Kdybychom to nejkrásnější, co jsme tady poznali, ten hřejivý pocit kolektivního života, přenesli do svých domovů a na svá pracoviště. Tak budeme opravdu radostně pracovat a radostně žít. Marienka, musím se ti s něčím zveriť. S něčím velmi důležitým. Já se budem ženit. Ty? Hej. Podívej se, Štefane. Zítra se stejně rozejdeme a už se víc krát neuvidíme. Tak proč mi to vlastně povídáš? Proč? Aby si potom na radnici nebyla překvapena. Veď já se chcem, Marienka, oženit s tebou. Ty se zbláznil, Štefane. Zbláznil, ale do teba, Marienka. A prisahám Bohu, že ma to nikdy na můj dušu nepustí. Nekřič tak. Prečo? Vravím pravdu. A tu můžem povedať všetkým. Pojď, uvidíš. Štefane, mě rozhodl. Já bych také něco řekla. Pobyt tady v Zotavovně byl odměnou za vaši dobrou práci. A to je také spravedlivé, protože nejlepší pracovníci mají největší podíl na tom, že vás v příštích letech pojede na rekreaci daleko víc. Prosím, pozor! Důležité oznámení. Já, Štefan Palko, toho času rekreant, jsem se rozhodl vzjat si za ženu rekreantku Marienku Vanečkovou. Protože žijeme v Zotavovně jako jedna rodina, vítám týmto celý náš kolektiv a jej rúčku. A čakám na vašu jasnú a okamžitú odpoveď. Dáte mi ju alebo nie? O tom by som měl hlasovať. Ja bych mu i dal. Štefane, to přestává všetko. No. A už ji dostává bez hlasování. Tak ty můžeš tohle dovolit. Netreb, Marienka, na ten pultík, lebo si pomyslel, že ma tu piješ. Já bych tě nejradši. Já bych som tě tiež nejradši vzala poboskal. Jen sa opováž. Kvôli tebe sa, Marienka, opovážem na všetko. Tak tohle byl důkaz o tom, že jste hrál také v řadě českých filmů. Proto bych se vás chtěl zeptat, na kterého z našich komiků si nejraději vzpomínáte a s kterým se vám nejlépe spolupracoval? Tak proto všetkým to bylo Vlasta Burián. Na něho mám dvě vzpomínky. Z dětstva a už jako dospělý člověk. Z dětstva tak, že bol nás u nás v Bratislave na jednom tenisovom zájazde. Vieme všetci, že Vlasta Burián výborne hral tenis a bol na takom exibičnom zápase v Bratislave a ja som mal tú čest zbierať mu tenisové loptičky. Samozrejme túto hru sprevázal typicky buriánovskými žartíkmi, takže to bola nielen tenisová hra, ale aj zároveň humoristické predstavenie. No a druhý raz som sa s ním stretol už bohužiaľ v pozdějšom veku, už keď bol veľmi chorý a precestovali sme celé Slovensko aj celé Čechy s estrádami. A keď si tak spomínam, tak je mi tak žalno, viete. Taký vynikajúci človek, viete, taký chorý a tak zabudnutý, viete. A hlavne vtedy, keď sme vystupovali na estrádnych pódiách, viete, tak ten mikrofon bol veľmi ďaleko a on mal každé predstavenie so sebou svoju manželku. Manželku a nezbytný litrík červeného vína, ktorý si vždycky pred svojím vystúpením nalial taký pohárik, vypil a potom išiel na javisko. A tá chôdza od portálu
až k mikrofonu, která byla někdy několik metrů vzdálená, tak to byl trpký pohled. Jeho boleli strašně nohy, větě. A prepáč, já jsem dojatý. A... Ale keď přišel k mikrofonu, větě, cítili jsme, viděli jsme na jeho tváři tu bolest, kterou prekonává tou chůzok toho mikrofonu. Ale keď přišel k mikrofonu, větě, všetká ta bolest z něho spadla a znova se objavil slávný a nezabudnutelný Vlasta Burian. A jaká byla ta vaše cesta za humorem a zábavou? Tak viete, u mňa to nebolo tak jednoznačne. Ja som pôvodom Talian a u mňa ten temperament bol troška väčší ako u ostatných kolegov. Takže ma zaškatulkovali do takého veseloherného žánru. A potom, keď vypukla vojna, viete, tak ja som si považoval za česť chodiť medzi ľud a trošička ich obveselovať, viete, aby zabudli na tie útrapy, ktoré sprevádza vojna. Ale potom som si uvedomil, že čo to vojna vlastne je a proti komu stojíme, tak som sa tak obrátil troška z tej humoristickej čiastky na tú čiastku satírnu. A vtedy som si vymyslel, to je taká kuriózna udalosť, som napísal jednu paródiu na vtedy veľmi známu pieseň Lili Marlene. A pretože ja som mal v škole veľa spolužiakov židovského vierovyznania, tak som túto pieseň komponoval tak, že je to Žid, ktorý túto paródiu spieva. Ale bolo to veľmi ostré na naše pomery, tak som si to dal cenzurovať, viete, aby som to mohol spievať. A zašiel som za jedným veľmi známym a vynikajúcim básnikom, ktorý pracoval ako skrytý na úrade propagandy. Prišiel som za ním a som mu túto pieseň, túto paródiu ukázal. On mi povedal, Fero, to nemôže spievať, to sa nedá, to by ťa zavreli. A ja som mu povedal, vieš čo, ty mi cenzuruj to, čo nemôžem spievať, áno? A to, čo môžem spievať, tak to nechaj. A on mi povedal, tak túto jednu štrofu spievať nemôžeš, to je vylúčená vec. To bola taká paródia na ústup nemeckých vojsk od Stalingradu, viete? Ale on bol zase taký múdry, že mi ten verš, ten odstavec nepreškrtol, viete? On mi len napísal také dve červené čiarky vedľa toho odstavca, ktorý som mal spievať a dal tam pečiatku, že je to povolené. Ale mimo toho odstavca. A ja som prišiel domov a ja som tú červenú čiarku vygumoval, viete? A tak som to spieval niekoľko rokov, asi 2 roky som to spieval, skoro do konca vojny. Až raz v Trnave prišiel na naše predstavenie sa pozrieť okresný náčelník. A to bol ako všemocný pán v okrese. A ja som to spieval, viete? A on bez toho, aby sa mi pozrel na to cenzurovanie, list mal zavrieť. Dal ma šupom odviesť do Bratislavy, rovno do bazy, rovno do žalára. Na druhý deň ráno som bol predvolaný pred vyšetrujúceho sudcu a som ukázal, že ja to mám cenzurované. A ten papier už bol taký dokrčený od tých mnohých vystúpení, viete, že si nevšimol, že to je ako tam vygumované. A tak ma pustil domov. Tak a teď tu mám pro vás jedno malé překvapení. Dávejte dobrý pozor. Co vám říká tahle písnička? Je mi to nějaké povedomé, ale, ale nevím už, co to je. Nevím. Kolia od Kyjeva vojak. Vojak, aha, už vím, ano. Z ruské dělovy prebíjal si cestu predaleku, až prišiel k nám. Ano, toto je pieseň, ktorú som na žiadosť Františka Krištofa Veselého preložil. Ano, ale ja o vás vím, že ste nejenom prekládal do slovenštiny, ale že ste psal i vlastní písňové texty. Ano, ale tých nebolo veľa. To ja sa pamätám takto zhruba len na dve. Na Chopinovo vyznanie lásky
a na talianskou pěseň Sorrento. My vás všichni velice dobře známe z vašich krásných televizních inscenací, z rolí, které jsou pro nás samozřejmě nezapomenutelné. Ale víme o vás také to, že jste natočil několik hudebně zábavných pořadů a velice krásných. Prosím vás, co pro vás znamenají tyto pořady? Víte, pro mě zpěvat je také ulehčení. Víte, já to strašně rád robím. A keď můžem a keď mi dovolia, tak si aj zaspěvám. Ano. No vidíte, to je právě ono. My v naší kavárničce přání velice rádi plníme, ale také přání velice rádi vyslovujeme. Vidíte to krásné malé pódium, opuštěné. Vy chcete, aby se něco zaspěval. Ano, přesně tak. Tak já vám zaspěvám jednu pěseň z Osbornovej hry Komik, kterou zpěval Ladislav Pešek a Jaroslav Marvan. A volá se to Sentimentální klavír. V pokoji v lenosce starý pán si hoví, po špičkách vrací se snivá náva. Starého zpěváka smutek šanzol nový melancholický opřádá. Na místo potlesku sbírka relikví, vavříny ze stezků dávno uvadlí. A místo orchestru brnká melodii, klavír už málem rozpadlý. Zhasí na jí světla v sále, parket je prázdný po každém bále. Však ještě nechoďte, prosíme vás, tanečkem posledním potěšte nás. Naše přespanilé dámy, alespoň chvíli zůstaňte s námi, nabídnou doprovod bude nám čest, každý z nás gentleman, comme il faut jest. Z rukaví zvyčíchla šeříková vůně, kam pak se poděla doba galantní, před léty dozněla darmo po ní stůně písnička sentimentální. Potlesk již dobouřil zbyly relikvie, léta je přikryla, prach je posypal a přestárlý klavír staré melodie poslušně opět rozehrál. Zhasí na jí světla v sále, parket je prázdný po každém bále. Však ještě nechoďte, prosíme vás, tanečkem posledním potěšte nás. Naše přespanilé dámy, alespoň chvíli zůstaňte s námi, nabídnout doprovod bude nám čest, každý z nás gentleman, comme il faut jest. Přátelé, blíží se chvíle, kdy se budeme muset pro dnešek rozloučit. Tak jak to vypadá s tou vaší písničkovou směsí? No, padla tady zmínka o Jiřím Voldánu. To je pravda, Jiří Voldán, takový všestranný skladatel, textař, psal lidovky, swingové písničky, kabaretní písničky, tramské písničky. My jsme si vybrali od každého žánru kousek. Souhlasíte? No, samozřejmě, že souhlasím, tak se do toho dejte. Vážení přátelé, a příště naschledanou. Pospěšte si, chlapci, pospěšte si, děvčata, vždyť to hezké mládí příliš rychle odpétá. Stáru můžeš jenom vzpomínat na to, jak jsi býval mlád. A měl jsi rád a hodně rád. Na to, jak jsi býval mlád a
měl si rád, no hodně rád. Rozito, proč smutnou píseň zpíváš? Rozito, proč slzy v očích míváš? Rozito, proč toužíš v marném snění o tom milenci, který byl a už není? Rozito, nečekej, až se vrátí. Rozito, nevěř, že lásku dá ti. Rozito, dnes jinému dej muži chytit si rudých růží, když chce tě mít rád. Nestejná, jak hvězdy na nebi. A proto máme na světě též různé dareby. Jeden, ten by děvče láskou snědl, jiný by to vůbec nedovedl. Jsou srdce lidská nestejná, jak hvězdy na nebi. Mám chatu v horách pod hvězdami a tam až budem sám, láska nám srdce zmámí. Ty budeš mojí kamarádkou a já tvůj dobrý kamarád. Když jsem v světě sám a sám a sám, velký smutek mám a mám a mám, srdce moje prahne a tak mě to z domu táhne, zajít si na flám. Na flám, na flám. Zajít sobě na pořádný flám. Proč pak se mě hlava motá? To mě nejde na rozum. To máš z toho, námořníku, že dnes piješ grog a rum. Hola hej, hola hoj, hola hej, ja hej, ja hej, ja hola hej, ha, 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 ha. Hola hej, hola hoj, hola heja, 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 hola hej. Naposledy holka hezká do náruče mojí pojď. Slyšíš, jak siréna houká, slyšíš, jak tě volá loď. Hola hej, hola hoj, hola heja, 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 hola hej, ha, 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 ha. Hola hej, hola hoj, hola heja, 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 hola hej. Harmonika naposledy píseň tvou ti zahraje a my za měsíc ti pošlem pohlednici z Havaje. Hola hej, hola hoj, hola heja, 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 hola hej, ha, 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 ha. Hola hej,